aby se nejprve schválilo jako projev vůle zastupitelů k pořizování toho nahrávání, protože mi to připadá nelogicky, aby se nejdřív koupila technika, pak jsme schvalovali opačně, protože jsme se tady kdysi usnesli, že to nahrávat nebudeme. Takže to změníme. Jestli můžu, jestli to správně tomu rozumím, tak vy neschvalujete teď, že si koupí technika, vy schvalujete... Teď jsem dal protinávrh, ale nedostala jste slovo. Pardon. No, takže moment. Takže ještě nahráváte mě, takže... Tak já nevím, jestli můžu mluvit tak, ale vy furt chcete schvalovat, jestli se to bude nahrávat nebo ne. Kdokoliv si to může teďka nahrávat zcela legálně. Může to i vysílat. To nahráváme. To nahráváme. Přesně tak. Vy teďka pořizujete audiozáznam, ten stejně, když já ho budu chtít, podle 106 vy mi ho musíte poskytnout. Pokud ho mažete, tak porušujete archivační zákon. Můžu, ale pane Menšíku, já bych řekl takhle, teď jsme docela musím být vůči vám. My jsme tady Vladimír Dubány zarazili jednoho občana a druhým se budeme teda jako diskutovat o tom. Já bych tedy řekl, že situace je taková, že my jsme většinou zastupitelstva nahrávali odmítli. Nyní se situace po nějaké době změnila. My víme, že to je potřeba, že si to lidé žádají. Navrhuje se tedy, aby se hlasovalo, což je fér, o tom, jestli budeme pořizovat záznamy. Můžu technickou? No. Ale není to v této rozpočtové položce. By bylo dobré dokončit ty rozpočtové úpravy, ještě mám tam Jirko, prosím tě, volídej si to, já ti to neupřu, ale... Takže dokončíme tuhle půl. No. Takže je to všechno vadí. Ještě plánované dotace tam byly. Ne, tady ještě zapojení zůstav. Zapojení zůstav provozník. A taky samozřejmě už mění těmi právě obohacenými úpravami, takže tam bych doporučovala jenom to dopočítat, tam s tím nic neuděláme. Dobře. Takže všechno. A teď jak jsme s tím bodem kolegy. A my tady máme sice žádost Bronislava Kodery, ale protože už se bavíme se o návrhu Jiřího, takže Jiří, zkus nám sformulovat ten návrh. Jsi autorem. Návrh byl předložen, to bylo rozpočtové opatření. Takže pak tady byl protinávrh Vladimíra Urbánka v tom případě. To je na zakoupení zařízení, to můžou zakoupit, jak říkala paní inženýrka ze svého rozhodnutí. Není problém. Když se přeci shodneme na tom, že to budeme nahrávat, tak to prostě musíme zajistit. Takže dobře, ale my nejsme, já stále trvám na tom, aby se tady vyjádřila vůle, zda nahrávat či nenahrávat. Je to přeci hrozně jednoduchý. Tak řekněme, můžeme udělat. Můžeme to udělat a možná Vladimír navrhne, že kdo je proto, aby a tak dále, aby se začalo s pořizováním záznamů. Pokud bych to říkala nějak technicky, tak samozřejmě můžeme uprostřed projednávaného bodu. Pokud budeme všichni chtít najednou projednávat jiný bod, tak můžeme jakoby o toho odstoupit a projednat, už není to součást rozpočtu, byl by to samostatný od pana inženýra. To si myslím, že technicky můžeme, pana inženýra Urbánka, abych jsme to řekli přesně, ale pak se musíme vrátit k tomuto návrhu, který měl kolega a ten pominul prostě nemůžeme, i když bychom třeba ten váš, třeba by dali zastupitelé za pravdu vám, že nechtějí nahrávat, ovšem to není součást rozpočtu, to není položka a musíme o tom stejně hlasovat. Takhle to vidím po té formální stránce. Já bych ještě uvedl jednu věc, že samozřejmě zastupitelstvo má tu nejvyšší sílu, co si řekne rada, to může zastupitelstvo změnit. Nicméně vždycky jsme se snažili ty důležité body projednat v radě a přijít s něčím. Může se stát, že padne jakýkoliv návrh. Je to trošku fofr, ale teď budu férovej, není to fofr, protože už se o tom mnohokrát mluvilo. Takže já jsem proto, aby jsme, pokud budete formulovat nějaký návrh, tak to odhlasujeme. Matěj? Já bych doplnil Jirkův návrh a vznesl bych následující doplnění. Položka pořízení záznamu. Nově se doplní. Zastupitelstvo souhlasí se zařazením položky pořízení záznamové techniky v částce 25 000 Kč. Zastupitelstvo v této souvislosti souhlasí s nahráváním zastupitelů. Já bych si dovolil, pokud bychom se shodli na tom, principiálně souhlasí s tímto návrhem a nechci dávat protinávrh, kdyby tam bylo, že zastupitelstvo vyjadřuje souhlas s nahráváním a pořízením, aby to mělo tu logiku, jo? To je úplně jedno, si myslím. No,
to má trošku jako takovou jako kulturu štátu. Jo? Jestliže by to tak bylo, tak pak bychom mohli o takovémto návrhu nechat hlasovat. Chtěl bych urychlovat, protože máme bodu hodně. Pojďme tedy, kdo je pro přijetí tohoto návrhu. Jedna, dva, 3, 4, 5, 6. Kdo se zdržel? 7, já jsem neviděl, ještě jednou znovu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo se zdržel? Takže počítejme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Proti 1. Dalším bodem, který je k projednání zastupitelstvo,